Dobrý večer vám všem. Přátelství, to slovo jsme tady skloňovali několikrát a má mnoho podob. Samozřejmě ta dnešní podoba nebude nijak přívětivá, protože Tereza je ta, která chce mluvit o Simoně, o své přítelkyni, kterou zná vlastně díky své mamince od dětství. O tom všem budou dnešní nebezpečné vztahy. Ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Hezký večer. Teresko, začal jsem tím slovíčkem přátelství. No ano, mám nejlepší kamarádku Simonku, poznáme se už od malička. A teraz mě to jako dost štve, protože já jsem jej byla oporou počas všetkých těžkých chvíl a ona na mě teraz jednoducho kašle. No, takhle se to zhrnula hrozně hezky a je to takový jakože fajn a jsou to slova plná výčitek, teda musím říct. No ano, jsou to výčitky, protože momentálně mám 3 děti. Je to jako pro mě dost těžká situace, finančně náročná a keď poprosím svoju kamarádku o pomoc, tak stále má iba odpověď nie, nie, nedám. A keď ona potřebuje pomoc, tak já robím všetko, co můžem. Finančně to teda není, ale protože ty financie já nemám, ale keď potřebuje, tak jej pomůžem. Aj psychicky, aj s podporou. Tak očekávám, že mi to nějakým způsobem vrátí. Ona vám udělala 3 děti? Ona mi 3 děti neurobila, ale promiňte, že jsem tak jedovatý, ale to nevadí. Ale 3 děti, oni jsou navíc fakt hodně malinký. Vlastně nejmladší tobě až má 2 roky, že jo? Ano, 2 ročky má. Prostě malé děti a vy potřebujete pomoc, což chápu, třeba pod pojmem pohlídat děti a nějaké takové ty běžné úkony, co kamarádky dělají, když si třeba chcete vy tak nějak užít nějaký čas pro sebe. Ale jestli se nepletu, ono se to točí kolem financí. Ano. Vy byste chtěla půjčit peníze. Ano. Tak já bych mi ty peníze určitě vrátila v momentě, keď začnem znova chodit do práce, protože ako som na rodičovské dovolenke, tak do práce chodiť nemôžem. Musím sa starať o tie deti a nikto nehovorí, že ja tie peniaze od nej vezmem a potom jej ich nevrátim. Jasne, ale vy sa na ní zlobíte, pretože vám tie peniaze proste nechce púčiť. Ani ona, ani jej manžel. No, áno. Tak já teďka vezmu po pořádku celou tu vaši rodinu. Vy máte přítele, vy máte Adama, se kterým jste 9 let už. To už je docela slušná doba. Ano. Máte spolu 3 děti. Nikdy jste se nevzali a já se teďka jenom zeptám na ten plán těch dětí vlastně v souvislosti i s finanční situací. Jak jste to měli naplánováno s Adamem? No, zpočátku jsme ani nevěděli, neplánovali dítě a potom to už išlo tak samo. Raz na raz. Jedno, druhé, třetí. No, tak tam jsou ty určité věkové rozdíly, hned za sebou to nebylo, ale, vím, no, ale jedno dítě jde do školky, přišlo další a nemůžem podat, bohužel, protože i třetí mám rada, tak teraz má 2 ročíky, ještě 1 rok počítám, potom už půjde do školky, všechno se finančně napraví, ale tak jako si myslím, že pokud jsme kamarádky, tak není to nějaký velký problém. Ne, pro ně to není žádná finančná zátěž, oni jsou finančně dost zaopatrení, takže prostě je to iba o kamarádském slově, či požičia, či nie. Jasně. A teď mi jenom řekněte, jak je to s Adamem, protože jestli jsem to teda pochopil dobře, tak Adam, i když vlastně hodně pracuje, tak přece jenom ta jeho práce je taková sezónní a nevydělá tolik peněz, aby vám to stačilo a vím, že máte i pár půjček, který je potřeba splácet, dokonce i vy máte ještě jednu půjčku, kterou jste získala. Ano, ano, mám jednu půjčku, on jich má několik, protože nějak to prostě pokryt musíme, bohužel aj s těmi úrokami. Na začátku nám pomáhali naši rodiče, ale oni nie sú na tom tak finančně dobré, aby pomáhali dlhodobo. Protože už naozaj to nejstarší dítě má 8 rokov. Tak to byla pro nich záťaž celkovo, no. Rozumím. Ach jo. Ach jo. No, a když sem přijde Simona, tak vlastně celá debata se bude odvíjet od toho, že dvě kamarádky byly úžasné kamarádky do chvíle, než vlastně vy jste přišla pro peníze. No, ano.
Co vám řekla Simona na tu vaši prosbu konkrétně? Jednoducho a rázně povedala nie. Nějak mi to moc nevysvětluje. Pově, že financie si mám zabezpečit od svého muža. Mm-hmm. Já totiž znám ještě jednu verzi od Simony, že vám předem říkala, jak si máte ten život zařídit. Už když jste byli kamarádky v mládí, tak vlastně jste si plánovali, jak si jednou najdete toho svého partnera a jak prostě bude fungovat ten váš život. Protože jestli se nepletu, tak Simona žádné děti nemá, kdežto vy máte tři. A jestli se nepletu, tak Simona je ta, která vám říkala, že byste ještě neměli mít děti, dokud nejste ekonomicky připraveni. Je to pravda? Pravda to je, no Simona si to vyriešila po svojmu, ona išla na potrat. A já jsem to neurobila. Takže to je vlastně rozdíl pohledu. Rozdíl. Tomu rozumím. No a pak je tam ještě ten rozdíl, že Simona je vdaná a promiňte, to šla na ten potrat teda s vědomím manžela, nebo tenkrát? No, vtedy ještě oni spolu neboli, když ona šla na potrat. Rozumím tomu. Jo. Takže prostě jenom nechtěla přivést dítě na svět jako nezaopatřená, ano, takhle to ano, řekněme. Ano. Dobře, tak to už chápu, to už má logiku. No nic, pojďme si pozvat Simonu, protože já si myslím, že je daleko důležitější, abyste si to vyříkali vy mezi sebou, abyste ty věci pojmenovali tak, jak jsou. Uvidíme. Simono, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Chtěl bych to slyšet od vás. Jste kamarádky nebo nejste kamarádky? Jste přítelkyně nebo nejste přítelkyně? Obávám se, že teď už asi kamarádky nebudeme. Simono, vy se znáte od malinka díky maminkám, vlastně ty vaše životy jsou tak nějak propojený a nechci teďka použít příměr sestry, ale ono to tak v mnoha ohledech je, protože... Určitě. Protože vy jste spolu trávili vlastně všechen volný čas a vy jste byli ty, kteří jste si probírali ty svoje lásky a nelásky a fandíte si, nefandíte si. Tereza tady řekla takovou jednu větu, která je pro mě docela zásadní, že ona byla vždycky ta, která vám pomohla, stála při vás a vždycky prostě se snažila. Byť to nikdy nebylo z té ekonomické roviny, teďka mluvím o penězích. A vy naopak jste ta, která prostě při první příležitosti, kdy za váma přišla s tím, že má problém a že potřebuje pomoc, tak jste řekla kategorické ne. A to teďka říkám v té rovině finanční. Můžete mi to nějak vysvětlit vy z vašeho pohledu? Jak už tady Tereza zmínila, byla jsem na potratu, kdy jsem potřebovala psychickou podporu. A Tereza mi v té době hodně pomohla, ale nemyslím si, že chová se, jako bych jí byla něco dlužná. Jo? A je to tím, že prostě chce teď půjčit peníze, ale já si nemyslím, že ano, řekla jsem jí striktně ne. Proč? A to můžu jenom vědět ten důvod? Z toho důvodu, že si myslím, že jim to nepomůže jako z dlouhodobého hlediska, když jim teď půjčím peníze. Jo, že těch půjček mají jakoby hodně a... Že tím jenom zaplácnou prostě nějakou přesně situaci. Tak, jinými slovy, mám to chápat tak, že se bojíte, že za chvíli zazvoní znovu? Tam se Terezo za vás, ale jo? Myslím si, že ano. Myslím si, že by to neskončilo u té první půjčky. A pak byste musela být ještě razantnější. Ano. Můžu být opravdu hodně upřímný? Můžete. Se bojíte, že by vám to nevrátila? Ano. Ona říká, že by vám to vrátila, že za chvíli půjde malý Tobě až do školky, myslím tím si, se vyřeší celá situace tří dětí. A... Myslím si, že ta finanční situace je dost špatná na to, aby se to vyřešilo za rok. No. A ne? No, ne. Ne? Ne, ne. Protože dva příjmy, to je rozdíl jako jeden příjem. Tak si o tom musíš asi promluvit s tím, kdo má ten jeden příjem, a to s Adamem. No, tak já si ho zodrať nepůjdem, chudák pracuje od rána do večera. Tak by bylo asi vhodnější si najít lepší práci. Mm-hmm. Lépe finančně ohodnocenou. No, Terezo, váš partner sice podniká, je to pravda, ale já jsem to říkal sám na začátku, je to víceméně taková sezónní práce a vy víte, že potom, když přijdou zimní měsíce, tak vlastně je bez práce a
Tak on, že sa snaží určite není doma so založenými rukami, aj to cez neříkám. Zimné mesiace niečomu zarobiť musí, aby sme nejakým spôsobom prežili. Ale naozaj hlavný príjem má prosto v letnej sezóne. Jasne. No a to je práve tá obava Simony a ja jej malinko rozumiem, že vlastne když teďka na ten rok nejakým spôsobom výjdete, a znovu říkám, je jasný, že Adam se snaží a každý z nás vlastně, když nějakým způsobem vydělává sám na sebe, jinými slovy, že podniká, tak se musí se sakramensky ohánět, aby mohl fungovat. No. Tak přece jenom zase, ale Simona asi zná váš život a myslím si, že si dokáže představit, co zvládnete a co nezvládnete, to je... Každý si představuje všetko po svojemu. Ale proč teda tři děti? Proč... No a proč jsi se narodila například tak ty? Tak to je taká blbá otázka, fakt. Tak maminka tě asi chcela, ne? A tak no. když nemám žádné finanční zázemí, tak si pořídím tři děti. No tak já budem čekat jako ty, kým mi bude 50 a potom si spravím další. No. Já chci dítě přivést prostě do nějakého určitého komfortu. No tak ale s tvojím jako principem ty to dítě na svět ani neprivedeš, protože ty si budeš stále šetřit. A potom jako čo, budeš mít 30 a ty si myslíš, že jako porod je jednoduchý, alebo čo to čakáme, že no, budeš hůba dítě bude na světě? Tak budu mít tři děti a budu obracet každou korunu a prosit prostě všechny okolo o peníze. Všechny okolo, já jsem přišla za tebou a za svou rodinou, já nechodím po susedoch. A ty jsi moja kamarádka, poznáme se už jako dlouho. Ano, a já tě ráda psychicky podpořím. No, psychická podpora, já tebe těž dávám jako psychickou podporu, ale jako... A myslíš si, že to stejná psychická podpora a finanční podpora? Tak a čo je to za kamarádstvo, keď v momente, keď od teba vypítám pomoc finančnú, protože ty financie máš, tak ma pošleš prosto preč? Já jsem si to snažila vysvětlit, proč. Že vám to nepomůže dlouhodobě. Ale to si myslíš ty, že nám zalepíš to nepomůže. Zalepíš teďka jednu záplatu, ale pak si stejně si zase padne podzim a půjdete si pro další půjčku, protože celou zimu no nebudete ano, mít žádný peníze. No ano, padne podzim a půjdem po další půjčku, protože ty na mě kašleš a já ještě rok potřebujem se o ty děti nějakým způsobem starat, pokud já nepůjdem do práce. Ale ty půjčky za rok nesplatíš. No já jich jako za rok nesplatím, ale rok jich začnem splácat. To je rozdíl. Logicky, že to za rok nesplatím, asi počítat vím. Ale potom to už můžem začat splácat a to se bude zmenšovat. Nemyslím si prostě, že by ti to pomohlo. No určitě nebudem na tom finančně tak dobré jako ty Terezo, za pár chvíl. Promiňte, že vám do toho vstupuju, a co když znovu otěhotníte? Tak je to přece chtěné. Ne, já se jenom ptám, že když má člověk tři děti a uvažuje tak, jak uvažujete vy, což není proti vašim dětem, protože děti jsou úplně to nej, co člověk může samozřejmě od života chtít. Já se jenom ptám, co kdyby se to stalo? Už jsme nad tím rozmýšleli a idem teraz samoučba doma. Idem se učit na turistického sprievodcu a budem chodit privydělávat po večerom na speciálně. Takže nevylučujete to, že zase otěhotníte? Nevylučujem, ale nechystám to. A chystali jste to někdy? To prvé jsme chystali a to nevycházelo. Ale potom už ne, to je pravda. Víte, mě překvapujete tím, jak se zlobíte na svoji kamarádku, protože vám nechce půjčit peníze. A teď říkám slovo zlobíte, protože vy se tady opravdu zlobíte. Myslíte si, že to je povinnost přátelství, že... si lidé musí půjčit peníze? Není to povinnost. Není to tak, já vím, já vám jenom chci ještě dopovědět ten zbytek. Není to tak, že právě to přátelství kazí? No, ano, kazí to. To už je teraz vidno. Ale z vaší strany, vy se zlobíte. No, zlobím se, protože... Ale vy jste omezila, promiňte, že vám do toho skáču, ale vy jste omezila kontakt se Simonou. Vy jste napsala sem a zlobíte se na Simonu, protože vám nechce půjčit peníze. Vy jste odhodlaná udělat všechno pro to, abyste Simoně dokázala, že je vlastně špatná kamarádka, špatný přítel. Protože vy ji teď potřebujete. No, je hrozný, když se bavíme jenom o penězích, ale Simono,
chci být upřímný na obě dvě strany. Vy jste si vzala docela majetného muže, to je prostě pravda, je starší než vy, jste spokojená, zatím bezdětná, teda tady ta příhoda, o které samozřejmě všichni víme, tak pramení ještě v době, kdy jste svého muže neznala a asi to u vás byla právě ta varianta, že jste věděla, že nemůžete přivést na svět dítě, aspoň takhle to vnímám, protože jste nepřipravená, ať už ekonomicky, zázemím. Určitě, to byl ten hlavní důvod, proč psychicky. Jsem na tom potratu byla, protože v té době jsem ještě bydlela v podnájmu a rozhodně nechci jako dítě přivést na svět do podnájmu a finančně prostě ho nezabezpečit prostě byste a řešit to nezvládla. Každou korunu. Jasně, prostě byste to nezvládla. Já jsem to tady říkala předtím, než jste přišla, protože Tereza o tom psala tak náznakem, vy jste to říkala mým kolegům, že jste jí vlastně ta mateřství rozmlouvala, že jste říkala, že byť spolu teda žijí a mají, vy máte dům, oni mají domeček vedle vás, samozřejmě celý na hypotéku a podobně, tak že jste jí rozmlouvala, že když nemají vyřešený tady ty ekonomické věci, tak to dítě by mělo ještě nějakým způsobem počkat. Jste se na ní zlobila nebo nezlobila? Ne za to první dítě, to se prostě stane, ale za to druhé a třetí a buďte určitě upřímná. Určitě nezlobila, byla to jako jejich volba, ale myslím si, že když už v té době mám nějakou hypotéku, mám nějaké finanční závazky, tak si umím asi spočítat, jestli zvládnu druhé a ještě hůř třetí. Zvlášť, když ten Adam jakoby má opravdu sezónní práci. Ale vy jste sama říkala, že na Adamovi je vám sympatické, že hodně pracuje, že ano, se opravdu určitě. Snaží, že to není flink, protože zase přiznejme si, je spousta jiných mužů, kteří na všechno kašlou a ta zodpovědnost jde stranou. On je prostě snaživý, ale ty podmínky, které k tomu má, tak prostě nejsou úplně funkční. Přesně tak. Pro něho. Tak. Jsme pozvali vašeho partnera, Adama. To vy víte. Simono, není to nic proti vám, ale teďka tady budete tak trošku osamocena právě v té souvislosti jedna proti dvěma. Ale já než ho pozvu, tak chci říct ještě jednu věc. Přece jenom jste dva dospělí lidé, jste maminka s tatínkem, máte tři děti a ta zodpovědnost leží v prvé řadě na vás a Simona je prostě takovým prostředníkem. Prostředníkem vašeho vztahu už od začátku, protože byla s vámi ve chvíli, kdy jste začala s Adamem chodit, ona byla ta, která vám ho schválila, že to je hezký chlap. Ona říkala, že to bude určitě dobrý táta, protože prostě je pracovitý a tak dále. Všechna ta pro pořád platí. To vám chci říct. Rozhodně Simona nikdy neřekla, že jste neměla Adama mít a že jste ho měla vyměnit za někoho bohatšího a já nevím, co všechno. Toto nikdy nepadlo. Simona prostě nechce pomáhat jenom vám, jako své nejlepší přítelkyni proto, aby vás podporovala v tom, že se dostanete do nějaké záhuby, do dluhové pasti. Chápete to? Z jedné části ano, a z druhé části mám na to urobený svůj názor. Dobře. Adame, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Pracovitý Adam. To je dobrý přívlastek, to je takový jako fajn. No, protože určitě. bylo by pro mě milionkrát horší, kdyby tady proti mě seděl nějaký gauner, který prostě si tak nějak pořídí tři děti se svojí přítelkyní a pak se o ně nebude chtít starat. Opak je pravdou, protože vy jste ten, který se starat chce. Adame, akorát vám to ta vaše práce úplně jako neumožňuje. Protože... No samozřejmě, počuvá se to dobře, že o tři děti to zvládám, ale v každém případě je pravda, že co se týká té moje práce, tak je naozaj taká nárazová, v podstatě sezóna. Starám se vlastně o městské parky, mám takovou menší firmu, alebo taky pár spolupracovníků, s kterými vlastně se staráme. O tu mesku zeleň a podobně, ale bohužel je pravda teda, že cestu zimu logicky je té práce méně. Jasně, jasně. Jak se říká, vaše práce pokryje sníh. Tak, pravda.
No, já... Ale neznamená to, že člověk nic nedělá, akorát pak už je to o tom, že si nenajímáte vlastně ani ty lidi kolem sebe, protože byste je neuživil a vlastně jenom to, co děláte, ty přípravné práce pro tu sezonu, tak to zvládnete dělat sám. Akorát je to jenom za ten základní nějaký příjem a vlastně nejsou tam ty další částky, které jsou za tu... Za Přesně tu... tak. Já se snažím samozřejmě počas té zimné sezóny si najít případně nějaké brigády a podobně, ale mě vždycky to, ten příjem dokáže samozřejmě být taký, aby som dokázal uživit v podstatě 4 lidí, keďže priateľka je zatím kolem materské. Ale tak vy taky jíte, takže je vás 5. Proto, no, v podstatě ano. Ne, to byla jenom taková vsuvka. Simonu znáte ji celou dobu a na druhé straně vy můžete být vděčný za to, že tenkrát, když se Tereza rozhodovala, jestli s váma ano nebo ne, tak Simona byla právě ta, která ji utvrzovala, že s váma má začít chodit, začala s váma chodit. So Simonou se poznáme velmi dlouho, jsme v podstatě, myslím, že doufám, že povedat, že dobrý kamaráti. Bohužel v poslední době cítím aj já, že úplně to nie je, jako se hovorí, tip-top v těch našich vzťahoch a samozřejmě byl by som rád, kdyby se to všechno dostalo do těch starých kolají. Bohužel obávám se, že tě vzťahy asi aj po dnešku, čo jsem tu teda počul, lebo nie všechno jsem věděl, budou také asi naštrbené a ťažko povedať, jak to dopadne. No, já vím, že jste teďka ten, který je překvapený a to se dostávám, Terezo, k vám. Vy jste vlastně vůbec nevěděl o tom, že vaše přítelkyně šla za Simonou pro půjčku. To jste nevěděl, to jste se dozvěděl až tady, to je ten moment překvapení. A Simono, já vím, že to je moment překvapení pro vás, byť vám Tereza říkala něco jiného. To určitě, protože Tereza za mnou přišla s tím, že se s Adamem domluvili, že to probírali, že mě zkusí poprosit o půjčku a tak to mi to bylo sděleno. Terezko. Jsi to nevěděl? Ne, já jsem to nevěděl. To je pro mě nová informace celkem. Takže ty bys si spočítala peníze, ani bys to Adamovi neřekla? Vracela by som to já v momentě, jako by som išla do práce, takže on by o tom nepotřeboval vědět. No, ale už odpověd. O tom vím. No. Vy máte na všechno odpověď. Ale... já nechci, aby to bylo proti vám. Já jenom vám chci malinko otevřít oči a... Člověk někdy dělá věci za zády těch druhých a já jenom chci říct, myslíte si, že by to někdy neprasklo? Jak byste to potom řešila, tady, tu situaci, kdyby se Simona prořekla? Představte si, že byste přišli prostě zase s dětmi na kafe a tak, jak k ním domů chodíte a Simona by jenom řekla, prostě mě teďka nepřišla splátka. A Adam by koukal s otevřenou pusou, protože by vlastně vůbec nevěděl, o čem se mluví. No, každá žena ví, ako zahovoriť. Takže určitě by som to nějak zahovorila, čo se týká Adama a so Simonkou by som si to vyriešila následně sama. Mně se akorát teď potvrdilo to, co si celou dobu myslím. Že, mám to, že by ti ta půjčka vlastně tobě vůbec dlouhodobě nepomohla, protože ty si to neřekla ani tomu Adamovi. Že si chceš ode mě půjčit peníze. Dobrá, tak si to vezmi, čo s tým má Adam. Ty peníze by išly na rodinu a já by som ti to potom zaplatila. Proč by som to musela potom... Není ta rodina, promiňte mi, není ta rodina tak trošku Adama taky? Tak... Neměli byste o některých věcech rozhodovat spolu? A ta částka, já jsem ji tady zatím neřekla, ale ona není malá. To není částka, která se zaplatí za rok. A jaká byla ta částka? To si zatím nechejme pro sebe. Prosím. Mě to prostě utvrdilo jenom v tom, že ti ty peníze nepůjčím. To není řešení. Mě to utvrdilo v tom, že ty prostě... Co? V momentě, když já potřebuji od teba nějakou pomoc, tak hned zaklopneš dvere a... To vůbec není pravda. A čo to není pravda? Já jsem kolo teba chodila. Je to poprvé, co jsem ti řekla, ne? Poprvé. Priateľom, keď si sa rozišla, tak jsem byla pri tebe dobré žene každý večer, čo si tam prosto nariekala, snažila jsem se ti pomôcť. Aj si povedala, áno, všetko vďaka tebe, je všetko v poriadku. A teraz, keď prídem ja za tebou, tak
A ty bereš psychickou podporu na stejnou úroveň jako finanční podporu? No nie, psychickou podporu berem na vyšší úroveň, čím finančnou. Protože finance se vrátí a psychiku ti možná člověk nevrátí. Ano, a vidíš, co ty peníze dělají? Ty přijdeš, chceš půjčit peníze a ti řeknou ne a ty jsi naštvaná? No logicky, že jsem naštvaná. A vytahuješ tady to, že jsem byla na potratu? Protože ty tu vyťahuješ to, že som mala ten potrat asi ísť, nie? To som neřekla. Ale povedala nic si, že by som neřekla. Povedala si, že by som si to mala plánovať a že som si to mala spočítať. Logický ano. Vývod je z toho, že som ty deti asi nemala podľa teba mať. No, spíšte, a ešte si povedala, spíšte, že si... Promiňte, Terezo. Ja no. Sa nechci Simony zastávať a nevidím mi do hlavy, ale podľa toho, co som tak nejak jako vycítil, spíše to o tom, že vám říkala už kdysi, když jste poznala Adama, že byste měli nějakým způsobem tu situaci plánovat, protože vím, že jste toužila po dětech na jedné straně je fakt, že když si prostě mladý pár pořídí dům a vy víte, že ten dům z velké části financoval právě váš přítel, tak jsou to prostě věci, kdy logicky nejbližší přítel vám řekne, a to je Simona, hele, ale teďka opatrně, protože ještě nemáte všechno zařízeno v domě tak, jak chcete a ty finance to stojí a děti jsou prostě drahý. A jsou drahý, to je... A já to teďka řeknu naprosto zhovadile, ale jedno dítě se ještě zvládnout a utáhnout, jakž takž dá. Ale víte sama, že prostě tři děti, to je fakt jako ekonomický záhul, bych řekl doslova. Byť je to hrozně hezký, jako pořád budu říkat, děti jsou to nej... Ale vidíte, že teď se zlobíte na svoji nejlepší kamarádku jenom proto, že máte málo peněz. A já se ptám, na co máte málo peněz? Je to teda tak, že... Vy přijdete za Simonou pro peníze, ale Adam to neví, to znamená, nejsou to peníze v tom slova smyslu na rodinu, jak já si představuju, že byste potřebovali splatit nějaký půjčky, ale potřebujete prostě, abyste měla na jídlo, chápu to dobře? Ano. Ano, povím to. A to byste měla teda balík peněz, se kterého byste pomalu vytahovala? Ano. A nemyslíš, že by to Adamovi bylo nápadný, kde ty peníze na to jídlo bereš? Mě by spíš bylo nápadný, kdybyste začala splácet, když ten balík peněz by vám logicky mohl vystačit na pár let. Tomu nerozumím. Ako jsem skôr změnila, plánujem jít do práce. Já vím, ale za rok. A přece na rok nepotřebujete, a teď řeknu teda tu částku, 200 000 korun. No. Tak ale to si mi mohla povedať, to už nie je úplně malá suma teda. Mohla a nemusela. A to by si a já si myslím, že měla a musela. Já si myslím, že o tom ten vztah je, ne? Vztah není o penězích, vztah je o něčem jinom. Aha. Ale vidíte to, že celý tady to povídání se bohužel zatím točí kolem jednoho vztahu, který nefunguje díky penězům. Takže nezlobte se, popíráte to, co říkáte. Já si myslím, že život je o penězích. No, za kým byste šla, kdyby se Simona tak dobře nevdala? No asi taktěž za Simonou, protože je to moje nejlepší kamarádka. A protože jste věděla, že vždycky pracuje a viděla si dost peněz a že ty úspory má. No kdyby peněze nemala, tak by som se jej asi nepýtala. Mhm. Dobře. Protože by to byla potom zátěž pro ní. Ale pro ně to momentálně žádnou zátěž nerobí. Víte, já mám mezi dvěma páry dva rozdílné znaky. Jeden je ten, že Simona se svým manželem o věcech mluví, protože alespoň podle toho, co teď se probírá tady, tak jejich manželský pár ví o sobě všechno. Na druhé straně jste vy, kteří jste se nevzali. A propo, proč jste se nevzali? Adame, proč jste nepožádal? Nějak jsme to neriešili, asi ta starost o tě děti a všecko okolo, vždycky jsme to nějak odkladali a... A chcete se ženit? Já bych jsem určitě rád. Chcete se vdávat? Ale určitě. Já ještě bych chtěl povedať, že k té zodpovědnosti my jsme věděli, že ta naša ekonomická situace není jednoduchá, ale nikdy bychom například nešli na potrat. Zase mali jsme takovou dohodu, že prostě keď se to stane, tak jsme vychovávaní tak, že ten potrat je rozumí vražda a nemali jsme v oči tomu. Chápem, že... Já vás chápu a já to respektuju a musím říct, že se mi tady ta zodpovědnost i líbí na druhé straně. Myslím si, že tři děti teďka v tuto chvíli dost a už byste se měli hlídat. Určitě ano, v tuto chvíli je to hodně. Oba dva byste se měli hlídat. Ano.
Tak. Ale dobře, dostanu se teďka zpátky k tomu, co jsem chtěl říct. Pozvali jsme i vašeho muže. Je to prostě fér, myslím si, že když je to o dvou párech. Mě překvapilo to, co říkal váš muž o velice častých návštěvách vašich přátel s dětmi. Se teďka usmíváte. A... Mě, manžel nemá moc rád ty časté návštěvy Terezy s Adamem a s dětma. Já jich mám ráda, to je jako Tereza nám ji odmala, takže už je to trošku náročné, no, když je to takto často. Já nechci být zlej, ale já si myslím, že to s vaším mužem ještě všechno rozebereme. Stando, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím, prosím. Já se omlouvám, že už jsem naznačil to, co jsem naznačil, že nemáte rád návštěvy. No, jako není to přímo takhle, ale... Všem jako, škodí. Respektu kamarádku svojí ženy, samozřejmě ten čas, který s ní strávíte, jenom na ní. Nemám s tím problém, ale aby takhle k nám chodili třikrát, čtyřikrát týdně, víte, přiběhnou s těma dětma, teď všude tam běhají po baráku, jako v pořádku, jo, ale je hodně těch dětí a prostě máme to tam celý zalepený, je tam nepořádek pak, jo, občas něco se rozbije takhle, říkám, stane se, ale když je to takhle každý týden opakuje se to, tak prostě není to až tak příjemný, prostě, jak bychom chtěli mít v tom domově vlastně tu pohodu, no. Každý týden tam ale všechno nerozbiju, prostě to ale normálně... Ale dobře, jednou rozbijou, jednou nerozbijou, ulepej to, ulepěj prostě věci. A co ti se... ulepěj? Jak se chovají? Chovají se tam prostě, hážou ze vším, já nevím, tak já... Nehážou ze vším, ale to Biašku je má 2 roky, jako, tak co od něho asi čekáš? Tak ale to jste nám mohli tím, možno aj povedat, tím, že vám to vadí. Já bych se těm dětem věnoval, mě to je blbý prostě to říkat, jo, takhle do očí si, ale je to prostě hodně. Je to prostě fakt hodně. Mám rád svůj klid vlastně se ženou takhle a když se nám tam prostě takhle probíhají 3x, 4x do týdne, říkám, občas se něco rozbije, občas se tam něco rozlije, nebo musíme to pak jakoby uklízet. Mám tak rád ale prostě to je pořádek prostě normálně. No, víte, Teresko, já si rozumím Standovi v tom, co chce říct, že když by to bylo jednou za čas, tak člověk přimhouří oči, uklidí dům, vymění to, co je rozbité, za nové a ten život jde dál, ale můžu jenom vědět, proč ty návštěvy jsou tak časté, ale chtěl bych upřímnou odpověď, protože já tu odpověď správnou znám. Kvůli financím to není. Byli jsme tam tak často aj predtým, najstaršímu je 8 rokov a chodíme pravidelně prostě za Simonkou. Simonka byla tiež vždy rada, keď jsme přišli. A keby ona rada nebyla, tak mi to mala normálně povedať jako kamarádka kamarádke. A nie... Simona je taky dobrá hospodyňka, taky vždycky výborně navaří, napeče, nachystá. Vždyť si můžete jít někam jinam, že? Nebo jako prostě se můžete projít, nebo skočit si. To jsem nechápal. Nebo proč je to tak, že Simona nepřijde k vám? Můžu říct pravdu? Vy víte sama dobře, že všechno to, co doma nachystáte, to oni snědí, nebo si to prostě odnesou děti domů. Ale mě to nevadí. Já neříkám, že vám to vadí. Z toho důvodu to dělám. A taky jste říkala, že právě to jsou ty věci, které budete dělat a dávat kdykoliv a vrchovatě. A i když si odnesou 5 chodů, tak si odnesou 5 chodů. Přesně tak. Na tom není vůbec nic špatného. Toto je ta kamarádská přátelská pomoc, ta nepřímá, kterou si člověk možná ani neuvědomuje. Přiznejme si, že tam máte kolikrát jídlo, které byste si domů nepořídili, protože na něj prostě není a nezůstávají peníze. Já to chápu. Jste teď nazlobená ještě víc, ne? Ano. Solidně. Já pořád nerozumím tomu, proč. No, protože ty si mi mala jako kamarádka povedať, keď ti něco vadí, alebo ale že máte... nevadí, že nevadí a tvoj manžel hovorí, ale úplně něco jiné. A odrazu to vadí vám obidvom, keď on hovorí. A ty hovoríš, že ti ne, to nevadí. Já říkám, že mě to nevadí, že chodíte. Já vám vždycky ráda nachystám prostě ráda jídlo, nachystáš a potom doma počúvaš hento.
ty, Terezo, kdyby to bylo třeba, říkám, jednou, dvakrát týdně, pak jste si někam třeba vyšli, jo, spolu, ale to je furt no tak to stejný. Proč jsi mi to normálně přijdete, nepovedal? Vy už tam chodíte prostě k nám, jak, já nevím, na běžícím páse. Jo, furt je to stejný, prostě najíte se, já to tak nechci říkat, ale prostě furt se to opakuje, vidím to. A já jako nejsem, že bych se kvůli tomu hádal nebo něco říkal, ale ano, vadí mě to prostě. Jo, mám rád svůj klid a prostě taky chci trávit svůj čas se ženou a nevím, jo, proč bych furt se měl starat o ostatní děti. Já se snažím Standovi vysvětlit, proč prostě tohle má respektovat, že chodíte takhle často, protože... Tak jak jsi naštvaná, že ti nechci půjčit peníze, protože jsem se ti snažila vysvětlit proč, protože si myslím, že z dlouhodobého hlediska je to zbytečný, tak se ti snažím pomáhat aspoň takto. Standa to respektuje, já ho chápu, že je nazlobený, je pravda, že jste tam hodně často, ale... No očividně to už až tak nerespektuje, jako tvrdíš. To a proto vy budete naštvaná, budete nazlobená a tak... Ano. Já nevím proč. Proč pořád jsi znamená? Protože ty zatváraš dvere hneď, ako za tebou zajdem s prosbou a on hovorí, že všetko je v poriadku. Poprvé, co jsem ti řekla, ne. Není a to ohledně financí. Jinak když kdykoliv přišla s jakoukoliv prosbou, když jsi řešila, jestli mají začít vůbec chodit s Adamem. A tak dobře, Tereza, tak vám tak já jsem těž za tebou chodila, keď si potřebovala psychickou podporu tam s tím, keď si se rozišla. Vzájemně se podporujeme, ano, ale ty mi vyčítáš, že ti nechci půjčit peníze. Keď si tomu to nepovedala pravdu, tak já jsem tak čtak za tebou. Počkej. Jakou pravdu? Jaký potrat? No ten první... No. O tom to asi u mě víš úplně všetko. O tom potratu ví manžel, ne? O prvním potratu ví. Vě o potratu, který mala so svým bývalým, ale o potratu so svým děťaťom už neví. To nemyslíš vážně? Myslím. Počkejte, tak teď jsem se ztratil. Jak to myslíš, jako... Jako ještě jeden potrat, nebo o čem? Tak se spýtaj svoje ženy, keď ty všetko víš, když jsi taky moudrý. Co tady říká Simona, jako nevíš, jako... Simono. Byla jsem na druhém potratu před rokem. Před rokem? Proč? No. A jako, jak to, že se to dozvírám tady až, nebo proč? Protože tady Tereza je naštvaná, že jí nechci půjčit peníze, tak prostě tady vytahuje věci, které nemá. No tak a ty se divíš, že je naštvaná, keď ona to podporovala. Myslíš si, že je to jako rovno? Ale... Že já jí nechci půjčit peníze, tak ona tady... Promiňte, to na mě působí jak vydírání, jako buď mi půjčíš peníze, anebo řeknu, že jsi byla na druhém potratu. Teda to nezlobte se, mně se to nelíbí už vůbec. To není přece o Tereze, to je o tom, že si říkáme všechno, ne? A teď se tady dozvím takovou věc, když tady přijdu. Simono, já vím, že to asi není úplně příjemná situace, ale v tom to chci mít jasno. To je pravda. Ano. Takže jste čekala dítě se svým manželem, ano, a dala jste ho pryč. Můžu vědět ten důvod? Prostě se ještě jsem nechtěla děti. Já když vidím, jak Tereska mají prostě 3 děti, já neříkám, že jsme na tom finančně špatně, ale zatím prostě děti nechci. Rozumím to. A proč jsi mě to neřekla, když to je taková důležitá věc? Prostě jsem si to chtěla vyřešit sama. A teraz to, že musíš všetko hovorit mužovi. Víte, Terezo, na jedné straně... To s tím nemá vůbec nic společného, s tím, že chceš půjčit peníze. Ať je to jakkoliv, tak já mám pocit, že právě teď jste zavřela ty pomyslné dveře vašeho přátelství. To určitě. A nejsou to jenom peníze. Ta zloba, která ve vás je, jsou prostě věci, které se neříkají, a nezlobte se na mě, a neříkají se vůbec v televizi. Si vážně musela takhle sdělit tady? No. Myslím si, že nemusela. To nešlo. Stalo ti to za to? Stalo mi za to, že hovoríte, aké ste finančne zabezpečení, že iba vtedy, až keď budeš mať peniaze, ty budeš mať deti, a pritom aj keď si finančne zabezpečená, všetko máš v poriadku, tak aj takto dieťa pošleš preč. Pretože to moje rozhodnutí. Tak. No. To, že jste teďka v prekární situaci, Simono, tak to asi nemusím vůbec říkat nahlas. Asi se budete hodně povídat, ale pořád budu věřit tomu, že když si lidé něco vysvětlit chtějí, tak to prostě zvládnou. Stando, děkuju, že jste přišel. Děkuju.
Simono, děkuji, že jste přišla a držím palce. Děkuji. Vás je nechám nakonec. Děkuji, Adame, že jste přišli. Děkuji. Jste tady dneska mnoha lidem připravila spousty překvapení. Svému partnerovi, své přítelkyni. Ano. A sobě jste nepřipravila, myslím si, dobrou půdu pod nohama. To svoji půdu pod nohami se sama postarám. Dobře, já vám budu přát hodně štěstí. Děkuji. Vůbec se mi to nelíbilo a vůbec se mi nelíbilo to, co jsme se nakonec dozvěděli, protože to jsem alespoň z mého pohledu nepatřilo, ale stalo se. Tak a vy se mějte co možná nejlépe a zkuste žít život přesně tak, jak byste si přáli a jak je ve vašich možnostech.